nevadí. Za mnou! Dnes je den OK a s tebou jsem už od rána. V poledne i na večer je život náš jen báječná nirvána. Nechci o tom pochybovat, kalendář je pravdivej. Dnes je den OK. Babčin dům, babčin dům, babčin dům. Kriky, ty necháš už toho? Pojď, je to voda.